Dělení číslem 6, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Zadání slovní úlohy. Máme 18 jablek a rozdělíme je do 6 košíků. Kolik jablek bude v každém košíku? Tak, doplníme zápis počet jablek. Máme 18 jablek tady a opravdu máme 18 jablek. Řady 1, 2, 3, 4, 5, 6 řád po 3. 6x3, 18, ano, máme. Máme 18 jablek, rozdělíme je do 6 košíků. Vidím 6 košíků. Tak, 18 děleno 6, rovná se kolik? Kdo to ví? Ano, tři. Je to správně? Uvidíme. Na každý košík, tedy jako důkaz, vyrovnáme tři jablka a mělo by nám to vít. Ono nám to vyjde, protože ta jablka byla řazená po třech, tady byla připravená, takže nám to vyjde. Takže 18 děleno 6. 18 jablek rozdělených na 6 misek rovná se 3 jablíčka na každé misce. Kolik jablek bude v každém košíku? Já jsem tomu říkal misky, a oni to jsou košíky, no nevadí. V každém košíku v předložka zvlášť, každém, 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 košíku, teď už se nevzpetu, ko, š, měkká souhláska, měkké i, košíku, kosiku, košíku, budou, bu, dou, vypočítali jsme tři, ne jabka, ale jablka, j, ja, bl k. Pozor na to. Tečku na dil, tečku na konci věty. Kolik jablek bude v každém košíku? V každém košíku budou tři jablka. Hotovo, dejte se do toho.